offline s kámošem, je. EVE-mod, což je věc, co jsme, bez vipů, což je věc, co jsme, co jsem změnil v tom Greyzonu, že je úplně super. Ono to přijde den, kdy končí to Greyzone Alpha. Unique Gear. Mark of the Unheim. Jiný weapon. To kukry mám pocit, že z toho, z assetu, z Unreal. Nebo z Unity, je to takový, jo. Začínáš se skillama. Máš lepší, větší kapsičky. Skvělý. To určitě lidi ocení. Určitě bude pay to win. OK. Okay. Unheard edice, jo. Beta, ty jo. Po 7-8 letech. 250 euro. 250. Dělej. What the f... Wow. Wow. 250 euro. To... No, přátelé, tak jsme se přeci jen dočkali. Máme tu konečně edici hry, která se nebojí říct o 250 euro. A shodou okolností se bavíme o Escape from Tarkov, který se v posledním týdnu často objevoval v diskuzích v souvislosti s Greyzone Warfare. A dle reakcí hráčů, kteří jsou právě natraný, to vypadá, že si BSGčko vykopalo vlastní hrob. No a o co jde? Battlestate Games, kteří stojí za Escape from Tarkov a které v beta stavu už nějakých 7-8 let, vydal překvapivou zprávu o možnosti zakoupení zcela nové edice hry, která přináší spoustu nových funkcí a hlavně dlouho chtěný offline PvE mod, ve kterém se bude ukázat váš progres hrou a budete jej v moci hrát s kamarády v kooperaci. Což je mimochodem věc, která doteď oficiálně nebyla k dispozici. Mohli jste sice hrát offline, ale nikdy se vám neuložil postup hrou. Předměty, které jste si nazbírali, vám nezůstaly a nemohli jste dokončit úkoly. Prostě takovej trénink, kde jste si mohli osát mapu, zbraně, či se naučit základy hry bez stresu od ostatních lidí. De facto to, co jsem v posledním videu o Greyzone Warfare zmiňoval jako velké plus. Celá nynější situace s Tarkovem má ale dost tragickou část a tou je, že tento herní mod je exkluzivní pro tuto novou Unheard edici. A v jiné edici, včetně Edge of Darkness, která po dlouhá léta byla jakousi ultimátní edicí, tento mod neobsahuje. A co je největší facka hráčům, kteří EODčko koupili, je, že EOD edice slibovala veškeré další DLCčka zdarma. BSGčka tento mod neoznačuje jako DLC a majitelé EODčka tak mají jednoduše smůlu. Teda no, mohou si upgradenout svoji edici za 80 euro na novou Unheard edici. Holy fuck. No a to nejlepší, no teda spíš nejhorší, teprve přijde. Unheard edice totiž přidává spoustu nových věcí, které jsou na férovku hráči označovanými jako pay to win a silně narušují zažité mechanismy, které v Tarkovu fungují roky. Majitelé této sakra drahé edice si tak přijdou na rozšířenou stež, vyšší úrovně charakter skillů, se kterými začínají, rozšířené PMC kapsy, které velikosti jsou nyní na úrovni Scav Vest, několik krabic jako je Scav Junk Box či Weapon Case, milion rublů a dva předměty, které přináší unikátní možnosti hráčům. První je Mark of the Unheard, elektronické zařízení, které si ekvipnete do speciálního slotu a nabídne vám rovnou 50% slevu na platby služeb v raidu, jako jsou třeba speciální extrakty. Také budete získávat o 30% rychleji pojištěné věci zpět a co je nejzajímavější a jedno z nejvíce komentovaných funkcí, tak při vysoké reputaci s fencem na vás skavové nebudou střílet, pokud budete dále jak 60 metrů. Vážně, nedělám si p***l. Jak budete mít fence na 6, nemusíte se bát skav sniperů. Další velmi komentovanou věcí je tzv. Distress Signal Device, což má být jakási světlice, která vytváří velký akustický signál a světlo a budete si moci zavolat do raidu své online kamarády, kteří se tímto mohou přidat do aktuálně rozjetého raidu, ve kterém jste. Což je úplně šílený a vlastně nikdo pořádně neví, jak tohle to bude fungovat. Jestli si takto budete moci zavolat kamarády, kteří třeba fakt na mě raidu i zemřeli, tak to bude dobrý chaos. No zkrátka, aktuálně Reddit, Discord a Twitter doslova hořej a hráči jsou absolutně vytočený do byla. Nejenom, že jsou edice opravdu cenově napálený, ale majitelé EOD edice jsou opravdu naštvaný, protože jim roky bylo slibováno, že DLCčka budou dostávat zdarma. Nemluvě o tom, že taková věc si myslím měla být jednoduše součástí základní hry a cenovka nejspíš má zalepit díru, kterou způsobila Tarkov Arena, která po marketingové masáži skvěděla velkou kritiku a stála BSGčko nemalé finance.
Osobně Tarkov aktivně nehraju z důvodu, které jsem popisoval v minulém videu, ale tohle je teda masakr a jsem zvědavý, co se v následujících hodinách a dnech bude odehrávat. Zda BSGčko povolí a avizované změny a předměty upraví, či zruší, či zůstanou u dojení hráčů. Určitě tu máme v komunitě Tarkov hráče, takže by mě fakt zajímalo, jak to na vás celé působí. Klidně si zahudrujte v komentářích níže. Já upaluju točit replay, ale budu reagovat na diskuzi níže. Dík moc a užijte si zbytek dne. Čus.